Dnes mám pro vás na prodej 3+1 v původním stavu, kde největší devízou je poloha tohoto bytu a tento krásný výhled. Byt se nachází ve skvělé lokalitě přímo v centru města, kde vše potřebné máte na dosah ruky. Byt má neprůchozí pokoje, patří k němu sklep, je tu lodžie a velká šatna. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte, zavolejte mi, ale hlavně buďte ve starosti.